Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 40. 16. 80. 6. 21. 72. 22. 46. 17. 14. 11. 65. 36. 29. 76. 10. 35. 63. 13. A číslo 31. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 3, 9, 3, 2 a 2. Všem výhercům gratulujeme.